Zdravím! V dnešním povídání bych vás chtěla seznámit s vílou Meluzínou. Pod jménem Meluzína si nejspíš každý z nás představí něco jiného. Někomu se vybaví pohádková Meluzína, která létá kolem zámku nebo kvílí princezně v komíně. Jiní si od našich babiček zase pamatují, že když je venku opravdu větrno, vyhazujeme do větru hrstku mouky jako oběť pro Meluzínu, aby jsme utišili její velké kvílení a poděkovali jí za to, jak se o nás stará a neškodí živým tvorům. Na parapetu se zase nechávala sůl, aby nás Meluzína uchránila před smrtí, kterou ona svým kvílením uměla předpovídat. Někdo zná Meluzínu zase jako mýtickou postavu, která je napůl žena a napůl ryba. Krásná víla s rybým ocasem. V některých zdrojích se uvádí, že se dvěma ocasy, ale tak nebo tak je nápadně podobná mořské paně. Ty sečtělejší z nás znají Meluzínu z historického díla ze 14. století od francouzského umělce Jana z Ararasu, který v roce 1393 sepsal historii o Meluzíně na objednávku Jana z Berry, který ve svých písemnostech Meluzínu popisuje jako ženu s hadím tělem. Ale i on vycházel ze staré pověsti o dceři Víly a skotského krále, který porušil slib, co dal své ženě, a při porodu jeho dcery nakouknul do komnaty své ženy a tím porušil slib a na své dcery uvalil pozdější kletbu. Od té doby jeho nejmladší dceři každou sobotu narostl hadí ocas a ona se plazila od půlnoci do půlnoci. Jak to však u kladeb bývá, nebývají věčné a chybu jednoho muže může napravit ten, který se do víly opravdu zamiluje a bude silnější a neporuší už daný slib. Našel se takový chlapec, byl jim princ Raymond, který respektoval přání jeho vyvolené a každou sobotu odjížděl ze zámku pryč a v její hadí podobě jí podle jejího přání neměl nikdy spatřit. Díky tomu mu dívka, která byla obdařená kouzelnou mocí po své bílý matce, pomáhala k úspěšné vládě a on se tak stal tím nejlepším králem široko daleko. Porodila mu 10 synů a jejich život byl šťastný. Avšak asi i tím, že mu i celému království se dařilo, měl Raymond čas na přemýšlení a jeho, tak jak kdysi starému králi, pohnojila všechno zvědavost. A jednoho dne, když měl na sobotu zase opustit zámek, svůj odjezd předstíral a svou ženu v podobě hada vyhledal. Jeho vyděšený výstřik vystřídal Meluzínino zděšení nad tím, co její muž udělal, a za porušení jejího slibu ho čekal trest. Meluzína s kvílením odletěla a ho a jeho syny nechala v zámku Lusignan. Neměli bychom však v tomhle povídání zapomenout i na slavné a již okrajově zmíněné rodiče Meluzíny, jímž byl skotský král a slavná sestra Artušovi Morgan Presiné, se kterou se seznámil v lesích při lovu kance. Přivolalo jí jeho smutné sténání nad svým strýcem, kterého při lovu omylem zastřelil. Víla se nad ním zželalo a slíbila mu, že mu bude ženou, po jímž boku bude dobře vládnout velkému království. A tak se i stalo. Až do té oné noci, kdy zapomněl na slib, který své ženě dal, a vstoupil do jejich komnat a spatřil jí při porodu. Jeho víla Presiné musela po porušení slibu ze zámku odejít i se svými dcerami. Její muž jí však tak moc miloval a vydal se jí hledat na ostrov Avalon, kde však místo své lásky potkal své dcery, kterého za trest, že neposlechnul jejich matku a do komnat vstoupil, uvalili do hory kouzel. Když se to matka dozvěděla, na své dcery za trest uvalila kletbu. Jak už víme, Meluzína se každou sobotu měnila v hada.
její sestra Melor musela na hradě hlídat kouzelného krahujce a čekat na svého vysvoboditele. A nejmladší dcera Palestína byla uvržena do hory v Avarounu, kde hlídala otcův poklad. Pokud bychom chtěli, můžeme se na Meluzíniny sestry zaměřit i v dalším videu. Ať jsem však hledala zprávy o Meluzíně na internetu nebo v knihách, musím přiznat, že informací o Víle Meluzíně, která je nám všem tak dobře známá, je až k mému překvapení velice málo. Proto jsem se rozhodla zpracovat tohle video, aby těch informací bylo aspoň o malinko více. Všechny spisy o ní však se shodují na tom, že je to kladná postava, která nám smrtelníkům nijak neškodí a spíš naopak nám všemožně pomáhá. Tak až zase příště bude větrno a vy uslyšíte její pláč nad ztrátou svého muže a dětí, nezapomeňte jí větrem poslat dárek a utišit tak její pláč. Drahá Meluzíno, ty jenž ve větru létáš a na nás malé při zemi se díváš. Chraň nás před zlem a svým zpěvem líbej naši zem. Mouku hozenou do větru si za to oplatou vem. Děkuju, že jste moje povídání o Meluzíně doposlouchali až do konce. A budu se na vás těšit zase příště při legendách a mýtech.